Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci organizace Red Face. Jak vidíte, tak po mé levici je tady moje kolegyně Kristýna. Dobrý večer, zdravím vás všechny. Já bych asi na úvod této tiskové konference rád zmínil a připomněl věci, které se udály a vlastně i neudály, což byl event Red Face 3. Chtěli bychom to malinko vysvětlit, proč došlo k tomuhle tomu opožděnému jakoby startu. Takže jak jste určitě věděli a doslechli se, nejvíc nám do toho hodil vidle samotný Hulk a na něm měl být původně postavený celý event 3, ale byly s tím problémy trošku od začátku. Myslím, že jsme udělali jako organizace možná dvakrát maximum toho, co by se dalo. A nakonec se z toho vyklubal tak trošku podvod z jeho strany, ale přece jenom na tu dálku do Iránu se soudit není úplně jednoduchý, ale... Gala večeru z toho 3 budou v tajnosti, možná 4, to se ještě dozvíte. Kdyby si chtěla zápasit ty, Kristýn? Já určitě zápasit zatím nechci, neplánuju to, takže tak. Dobře. Jenom, sice bude ohlášených 9 zápasů, ale asi vám nebude sedět počet účastníků, protože Red Face samozřejmě má na programu MMA zápasy klasického střihu, ale stejně tak se budeme zaobírat dalšíma sportovníma vlastně stylama, takže tam budeme mít zápasy, které budou zajímavé jak počtem zápasníků, tak pohlavím a určitě i stylem boje. Určitě mojí milou povinností je poděkovat vlastně sponzorům, díky kterým může Red Face... Děkujeme. Bych si k nám na pódium ráda pozvala Hinka a pana Osovského. Tak, už se k nám pomalinku blíží. Kamaráde, já bych tě... osobního strážce, vlastně politiků, ale no, že by si, ne, že by si s ním mohl vyvíst, jakoby vyrazit dveře, to by ti asi nedělalo problém. Tak kamaráde, určitě kdyby šel s Ivem, půjdem klidně do budky, mi to jedno, ale zase Ivo je sportovně založený, myslím, že boxer, nejsem si úplně jistý. Mně přijde úplně hloupý, abys mě vyzýval do budky. Já nevím, jak to máte v Ostravě, ale tady v Praze už normálně jsou mobilní sítě. Kamo, já třeba nejsem typ, který je za, nebo jsem nějaký sportovec, abych tam běhal 3x3 minuty v ringu. Já radši rychlý start a rychlý konec, takže proto asi ta... Já jsem přesvědčený, že telefonní budku, do které se vejde Hinek a do které se vejdu já, a zvednu aspoň ruce nahoru, tak nemám nic proti. Kamo, viděl jsem ten zápas, se na to díval, bylo to v Rusku jenom ta telefonní budka. Byl tam silně škaredý, černý, hnusák, tlustej, vešel se tam i s tím frémanem a boxovali. Takže vlezem se tam určitě. Evidentně tady vidíme, že stále je zájem o tu telefonní budku. Ne, takový extrém, tyvo. Ty prostě furt, vole, si trváš na té telefonní budce. Je to nové, budeme jiní úplně, kamaráde. Já musím znovu zopakovat, že v Praze už normálně jsou mobilní sítě. Já ti když tak nějakou doporučím, jakoby. Nepotřebuji mobilní sítě, bracho. Nepotřebuju. No ne, dáme si to, každý po jedné ráně, kdo zůstane stát, vyhrál, hotovo. Hinek má rád klasiku. Hinek má rád klasiku. Telefonní budku. Ano, jestli se nám tady rýsuje úplně nový zápasový styl, což nejsme vůbec jako organizace proti, že se proti sobě postaví, jeden dá ránu, druhý dá ránu, jako rád budu klidně u toho jako divák, ale... Musíme se ještě taky domluvit na spoustě dalších věcí, takže tady padlo něco o váze, můžu se zeptat teda kolik... Jo, moje váha je 97. Ne, my se neptáme na to, která je vysněná tvoje váha, ale kolik doopravdy vážíš? 97. Tak to si ty vole na tom o dobrých 10 kilo víc a o takovou jednu almaru. Jseš takovej širší. Takže ještě jednou, takže kolik máš ty teda? 88. 80. Půjdeš nahoru nebo mám já svazovat? Já se poměrně už 2 roky snažím jakoby si tu postavu nějakým způsobem tvarovat, tak se mi moc nelíbí, že bych měl jakoby nabírat. Ale jsem ochotný, ať nežeru, tak půjdem na 90. Byla by reálná 90 kilo? Asi jo, asi jo. Dám 2x knedlo zelo.
A já dvakrát vynechám Knedlozelo. Tak dámy a pánové... No tak 200krát vynechej Knedlozelo. Asi jo. Vidíte, že už jsme se přesunuli do nutriční poradenství. Navzájem si možná tady kluci prohodí ještě nějaký jídelníčky, aby jsme se sešli na nějaký rozumný váze. Takže váhu asi máme. Kristýny, v jakém bojovém stylu by se chtěla vidět ty? Tak v životě jsem neviděla fight v telefonní budce a upřímně vás dva, protože mi přijdete takový nebojácný oba, tak mi to přijde jako skvělý nápad to vidět naživo. Mohlo by to být hodně zajímavý a určitě to neviděli ani naši diváci. Záleží jenom na Ivovi, to přijme. První, co mě teď napadlo, tak bych řekl, že bychom si to dali v blátě. Ale já tam Hinka nenajdu. Mimochodem, já nejsem žádný rasista, ale ten vtip prostě... Uznáváš to, doufám. Lidu. Jako dobrý, jestli se posuneme... To si řeknete v té budce pak. Jestli se posuneme do téhle roviny, tak možná ta bitka bude mnohem dřív. Každopádně, co říkáte na rukavice? Protože v MMA se používají 4-uncový rukavice prstový a můžeme se dostat tou váhou až třeba na 16-uncový rukavice. V jakých rukavicích, jakou váhu byste to vy viděli, tak nějak zmalovat? Můžu říct, že bychom možná i vymysleli nějaký nový... Nebude trápit fyzicky, tak nejsem proti. Kamaráde, když nebudeš běhat 3x3 minuty, vole, dokola kolem toho ringu, tak v tom nevidím žádný problém úplně. Dámo, vypadáme jak žralok, ty vole. Ještě jednou? Vypadáme jak žralok, abych běhal 3x3 minuty do kolečka. Ale vydržel hodně žralok, pozor, zase jako vydržel do... Uznávám. Taky překvapil. Ale kamo, ty rukavice nechám na tobě, je mi to úplně jedno, jaké a kde. Tak vidíte, určitě můžete psát do komentářů, v jakých rukavicích, v jakém zápasišti byste chtěli tyhle ty dva zápasníky. Tak vidět? Můžeme ještě to udělat v pracovních rukách. To je pravda, my bychom chtěli, aby i tenhle ten zápas byl atraktivní pro diváky. Proto možná bude dobrý, když se diváci budou podílet na tom, aby do příspěvku... Vlastně to vůbec není špatný nápad. Možná bychom to měli vyhlásit, ať diváci rozhodnou, v jaké disciplíně si to my dva dáme. Vy nás vidíte, jinak jak jsem říkal, máme tady nového partnera 3XP, je to generální partner. Holky, už jste ochutnali ten energy drink? Já teda taky ne, ale ochutnám ho. Jinak prej tady něco před, něco počas, něco po výkonu. Holky, vy jste bývali kamarádky, je to tak? Ano, jako trošku bývali, ale asi byla to moje nejlepší kamarádka. Co ty? Bývali jsme kamarádky, ale teď už tomu tak není. Co byl důvod vašeho rozchodu, teda toho kamarádskýho, nebo i jinýho? Kamarádskýho? Důvod byl to, že se vlastně vyspala s mým bývalým přítelem v době, kdy my jsme spolu ještě byli, takže... A dozvěděla jsem se to až teď. A ona se chovala prostě jak kamarádka celou dobu a to není úplně v pohodě, myslím si. Dobře, no já teda... Já jsem se vyspal s několika přítelkyněma svých kamarádů a popravdě s těma ženskýma se rozešli, ale my jsme zůstali kamarádi. No, ale, tak to je, co ty na to řekneš? No, takový život, co dělat? On chtěl, vždycky musí být dva, je to tak? No, to už je naše, takový život prostě. Tak, pěkně jsme to řekli. Holky, takže jenom takový, ještě by mě zajímalo, plácání pozadku. Viděli jste už nějaký díl plácání pozadku v obě dvě? Pojď si sednout ke mně blíž, jestli nevadí. Já přece jenom mám rád okolo sebe tu dámskou pozornost. Jaký se ti líbí chlapy? Silný a který má hodně peníze. Jasný. Tak, já možná silnej jsem, ale peníze opravdu nemám. Co tobě? Mám ráda, když má chlap vousy, plešatý, třeba charisma, to mě bere. Paráda, takže vousy taky nemám, vlasy jsem si nechal teď narůst, protože zase moje manželka mi říkala, že je to lepší s vlasama a přece jenom mě štáhne na 49, takže aby to vypadalo jako, že jsem mladý kluk, tak si mám nechat znova narůst vlasy. Tak, jedeme dál. Holky, plácání pozadku. Pravidla vám budu vysvětlovat v průběhu, budeme se o tom bavit. Jenom by mě zajímalo, co na to rodiče. Vysvětlovali jste rodičům třeba, že budete se mlátit po prdeli, že to bude veselý? Moje mamka je faninka, takže určitě teď kouká. Moje nebo plácání pozadku? Moje maminka, že kouká teď, takže je faninka toho. Plácání pozadku, tak to je v pořádku.
No, moje maminka řekla, že to je není normální, ale já jsem vysvětlila všechno, tak se v pohodě. Já si myslím, že to je normální. Já doufám, že všichni se u toho budou bavit. Tak, jedeme dál. Takový nějaký zkušenosti s bojovým uměním, nějaká, jako co vás rajcovalo, nebo mimo toho teda, že jste položili chlapa na lopatky, ale něco takového normálního, box, kickbox, MMA? No, jako, já jsem měla takový, já jsem nějak trošku dělala box s holkou, ale to neumím. Jasný, ty vůbec nic? Ne, já nemám žádný zkušenosti, ale co není, může být. Tak, děvčata, já tady ještě teda, co mě trošku mrzí, kolik vám je roků? Jenom, aby jsme se mohli dostat do obrazu, protože obě dvě byste mohly být moje dcery. Takže kolik je? A víte co, že jako pro holku to není dobrá otázka. Já vím, ale já nejsem gentleman, já se klidně zeptám. Tak mám 21. Ježíš, to je krásný. A ty? Já taky 21. 21? Holky, to je úžasný, to vám strašně přeju. Já teda do budoucna, no, už to mít nebudu, ale už to mám dokonce víckrát, jak dvakrát za sebou. Ale to nevadí. Jdeme dál. Obě dvě děláte OnlyFans. Já jsem se ho chtěl taky udělat. Moje manželka mě od toho odradila, říkala, hele, už na tebe koukalo hodně lidí, už je to zbytečný. Co nejvíce dneska, nebo co nejvíc baví lidi na OnlyFans, na tobě? Co je taková tvoje specialita? No, já myslím, že rozhodně kundička. A hlavně věci jako napřání, že dělám i, co budou chtít, tak to já jim udělám vlastně. Jasný. Takže když třeba budu chtít vybetonovat zeď, vybetonuješ? Ne, to ne, ale jsou tam úchylky jako nohy v ponožkách a takhle, takže klidně to udělám. Jasný. Co je tvoje specialita? Jako povídat se, mluvit, že nebýt jako sám. Já si normálně, když člověk necítil se sám a to je všechno. Tak, dobře. Jenom máš teď nějakého přítele? Jako měla. Koho? Kluka, ne? Kluka? Ty jsi divná. To už dnes v době není moderní, ne? Ale mě by spíš zajímalo, já tady mám takovou frýskout, já nevím, jestli tady někde. Tobě se líbí? No jako to je hezký kluk. Líbí se ti, jo? On teda teďkom trošku zubnul, jsem si všimnul, ale furt vypadá skvěle, mě taky sympatický. Dala bys si ho? Určitě. Tak já to s ním domluvím. Kolik dostanu? Tak, dělám si legraci. No, u tebe, no, nebudem to řešit, je to zbytečný rozpovídat se o tom. Holky, jak se těšíte na zápas? Máte nějakou psychickou nebo fyzickou přípravu? No, jako určitě, cvičíme, že normálně na pláce tu Klaris. Co ty? Já se spíš psychicky připravu, spíš na ten dav lidí a tak. Jsi stydlivá? Hodně. Jestli můžu mít takový jenom otázku, kolik lidí třeba tě sleduje na tom OnlyFans, jestli to není tajemství? No tak záleží, jako ono se to furt mění samozřejmě, ale rozhodně kolem 1200. U tebe? Hodně. Co to je hodně? Budem spolu soutěžit, pak ti položím na lopatky. Jako to změní, víte? Jako normálně to furt může změnit. Já jsem ve své době, když jsem já vysílal, tak na mě denně koukalo přes 8 milionů lidí. Jo, to bylo, trvalo to teda jenom 3 roky, ale pak už to bylo docela zábavný. Tak, já si myslím, že jsme představili děvčata, doufám, že vy jste si je taky užili. Děvčata, já vás poprosím, jestli bychom mohli jít před pultík. Tak. Takže já představuji ještě jednou děvčata. Holky, teď by mělo být teda to vyhrnutí té sukně a ukázat ten zadek. Já bych vás poprosil vyhrnout sukně a ukázat zadek. Pojďte, nestýďte se. Je to dobrý, ne? Já si myslím, že za toto ale tak, dolů.
Tak. Pánové, zdržíme se komentářů. Holky, já vám přeju hodně štěstí. Uvidíme se brzo. Krásný den. Vám příjemnou zábavu a my pokračujeme dál. Takže držte se. Tak. Takže to máme třetí zápas, který bude na Red Faceu a přichází zápas číslo 4. Jak jsem zmiňoval, já se omlouvám, já si musím opravdu rozdělat to pití. Náš nový partner, to je docela dobrý. Náš nový partner a jdeme na zápas číslo 4. Já jenom chci říci, tohle to bude zápas v MMA. Bude to velmi zajímavý zápas. Jestli můžu poprosit, měla by tady být Martina Wonder Woman Sedláčková, jestli ji tady někde máme. Pojď, Marťas. Taky pozdravím. Ahoj, ahoj. Ježiš, to vole. Já svoje ruce potřebuju. Tak, proti tobě by měla nastupovat Karolína Bejr-Hrbková. Ona nedorazila. Víš, proč nedorazila? Údajně měla autonehodu, takže mě to moc mrzí, že tady nemůže být a doufám, že je to pravda, jinak si ji podám. Já jsem teda dostal informaci, mluvili jsme s ní, je v pořádku, jenom prostě se sem nedokázala dostat ve správný čas. Já teďkom mám na tebe pár informací, co by mě zajímalo, jsi hrozně sympatická, to je dobrý. Děkuju. Tak, prosím tě, co tady mám u tebe za informace? Co tě baví? No, jako za sport? Ano. Tak jsem sportovkyně, takže jako úplně se neválím na gauči, dělám bojový sporty, dělám box v současnosti. Jinak v minulosti jsem dělala musado, což je bojový systém. Pak jsem dělala tajský box a teďka dělám teda box a mám jít do zápasu v MMA, který jsem nikdy nedělala. Nikdy jsi to nedělala? Ne, nikdy. Jasný. Prosím tě, jenom ty jsi byla v aktivních zálohách a pak jsi byla voják? Je to tak. V aktivních zálohách jsem byla zhruba 8 let a jako voják z povolání jsem byla 3,5 roku. Co jsi dělala jako voják? Tak sloužila jsem u čestné stráže, neplé si to zhradní, takže jsem jezdila na různý slavnostní ceremonie, pohřby a tak dále. Jasný. Takže zahrabeš svoji soupeřku. Přesně tak, zahrabuji do hrobu, protože jestli si vymýšlí autonehodu, tak to ne. Tak, kde trénuješ? Tak trénuji v BFC Liberec pod trenérem Emilem Šivákem. Jasný, vidíš. A já doufám, že můžu něco prozradit, doufám, že se na mě nebudeš zlobit nebo něco takového. Záleží, co to bude. Dostal jsem takovou pikantnost, že seš na holky. Tak říkal jsi, že ty chlapi jsou nudané, tak jsem to musela trošku změnit. To je vidět, že jsi nepoznala mě. To mi říkají všichni chlapi. Dělám si legraci. Ale zase já vždycky říkám, to je dobře, že seš na holky, pak když tě přemluvím, tak aspoň mám rovnou trojku, rozumíš mi? Nemusím to přehánět. Mě nikdo nepřemluví. Tak, nikdy jsi neskusila s klukem? Ale jo, měla jsem i chlapy, takže jako... Můžeš nikdo... porovnat. Ano, přesně tak, můžu porovnat. Jasný. Co tebe vedlo k bojovým sportům? Já musím říct, že musado velmi zvláštní, samozřejmě to bojový musado je docela i drsný, takže mám s tím nějaké zkušenosti, tak by mě jenom zajímalo, co tě vedlo k bojovým sportům? Hele, asi mě k tomu vedlo to, že jsem byla u těch aktivních záloh a chtěla jsem umět nějakou sebeobranu, takže to je, jakoby slouží do různých krizových situací, do kterých si dostane ten voják, ať už je to se zbraní nebo bez zbraně, tak tam jsem začala. Začalo mě to bavit a dostala jsem se nějakým způsobem k tomu tajskému boxu. No a pak, jelikož jsem se odstěhovala z velkoměsta na Šumavu, tak to se tam prostě nikde nevyučovalo, tak jsem tam začala takový old schoolový box. Jasný. Já tady mám, že ti je 33 let. Ano. 178 cm. Ano. 72 kg. Kolik uděláš kliků? Hele, kliky nedělám, protože mě bolí zápěstí, takže... Jasně, to jsme teď prozradili soupeřce. Ale sedu lehu udělám jako... Všechny, jako Chuck Norris. Tak, jako Chuck Norris. Ne, tak mám rekord ve výškově 62 za 60 sekund. To je dobrý, to už je hodně dobrý. Tak,
Já budu pokračovat dál, protože tady nemáš svoji partnerku, respektivně spolubojovnici. Co bys jí vzkázala? Čím tě sere? Tak Karol mě nějak jako nesere. My se známe osobně teda, respektive potkali jsme se jednou v životě a jenom bych jí vzkázala, ať si nemyslíš, že jsou svaly všechno, protože já jí v té kleci vypráším. Já jsem zapomněl říct, protože ona je kulturistka, má 26 let, 165 cm, 54 kg, prej taky dělala MMA, boxovala částečně. Hele, nevím, vůbec o ní nic nevím v tomhle směru, občas sleduji nějaký jako její storyčko na Instagramu, ale tam si nic moc nedává. Každopádně uvidíme v kleci, no, jestli je ten bonus na mý straně, že jsem vysoká a těžká, nebo naopak pro ní, že bude rychlejší třeba. Jasný. Čím bys jí chtěla překvapit? Svojí rychlostí, protože ač jsem teda vysoká a těžká, tak určitě budu na nohách daleko rychlejší a pošlu jí tam nějaký tvrdý třeba hák. A nebo jí umorduju na zemi. Tak, já si myslím, že diváci se mají na co těšit, že to bude hodně zábavný. Říkám se jí sympatická, neviděl jsem teda jí, doufám, že bude taky sympatická. Já mám rád, jsou ženský sympatický, pak si hezky rozbijou držku a pak se přesně obejmou. Jo, určitě, jako podáme ruku. Počkej, tady mám, že by měla být teda taky na holky. No, bude to zápas lesbiček. Tak bude to vyloženě zápas lesbiček. Jo. Takže by pak mohlo být i něco jako pokračování. Ježišmarja, to vůbec. Já mám doma přítelkyni, takže. No, ty seš divná. No, tak všichni jsou tady divní dneska. Víš, co je lepší než sex? Sex se dvěma holkama? Ne, hodně sexu. Jo, tak. Tak, ne, já si dělám legraci. Já jenom teďkom teda musím říct, protože samozřejmě nepřišla ti partnerka, ale já bych nechtěl, aby diváci byli ochuzený o hezký děvčata, takže máme tady ještě jeden zápas MMA a pak máme jedno takové překvapení. Tak já bych poprosil, jestli by se mohla přijít Sára a Týna, jestli někde jsou poblíž, aby mě slyšeli. Poprosím děvčata, aby přišli sem k nám. Chybí nám tady Sára. A už je tady. Takže ahoj. Čau. Posaď se u nás. Tak, děvčata, vás jsem dostal sem taky z toho důvodu, že budete mít zápas v MMA. Mělo by to být vyhrocený, mělo by to být vtipný. Vy jste se nikdy předtím neviděli. Já se teda přiznám, že se Sárou jsem se potkal na koncertě. Byla to náhoda, protože tam přišla s jedním mým kamarádem a byl to docela zábavný ten koncert. Holky, co vy? Já jenom nějaký informace, aby o tobě měli. Nevadí, že začnu Sáry, nebudeš mě to vyčítat. Ne, že mi dáš pěstí z druhé strany. Tak, Sára, 173 cm, 52 kg, dělá MMA a její trenér Nino Baliár. Odkaď seš? Jsem z Prahy. Z Prahy? Tak to je krásné. 25 roků, jak dlouho děláš bojový sporty? Veličku, já trénuju jakoby pár měsíců, trénovala jsem na ten zápas vlastně, co měl být v prosinci a vlastně od té doby jako nějaká bitka na ulici, možná dřív, ale to je tak všechno. Taky vtipný. Vem si mikrofon, taky si, já doufám, že to je zaplý. Tak, Týno. Ty jsi přišla taková, odkud ty seš? Já jsem Stachová. Stachová, no. Tam to znám, já už jsem to říkal. 162 cm, 52 kg. MMA, jak dlouho ty se věnuješ MMA? Nevěnu, ale chodila jsem na tréninky předtím, potom se chvíli přestala a řekla jsem si prostě, že to zkusím a ozval se mi promotér, tak proč to neskusit, zkušenost? Jasný. Holky, co vy třeba OnlyFans? My jsme tady řešili. Máš OnlyFans? Boha, to snad ne. Nikdy. Co ty? Vůbec, neexistuje. Vůbec. Jasný, takže vy jste na té druhé straně barikády. Tak teďkom teda ještě k tobě. Jste na holky? Ne. Tak na půl. Jasný, to je to nejlepší, víš co? Furt máš z čeho vybírat, ale... Přesně tak. Holky, vy jste se předtím neviděli, nepotkali, neznáte se.
co by si jí vytknula. Řekni něco, co je na ní hnusnýho. Ale buď tvrdá. Tak je to moje soupeřka, že jo? Ta teprve bude hnusná po zápase. Co ty? Nevím, já ji vidím poprvé a myslím si, že to je zbytečný se tady nějak jako schazovat. Uvidí se v kleci vždycky. Jasný. Jenom by mě zajímalo, máš přítele? Mám. Trénuješ s ním? Ne. Ani s ním neházíš třeba nebo postel? Ne. Vidíš, že jsem se nezeptal tebe, házíš s ním o postel? Bohužel ne, ona nemá ráda násilí, takže mi vždycky zadrží, když jí dám třeba kravatu. To je velká chyba. Co ty? Nemám přítele. Nemáš přítele. A přítelkyni? Taky ne, dobře. Tak, jedeme dál. Víte pravidla? Víte, podle jakých pravidel vy pojedete? Takže jaký budou vaše pravidla? No, pojedeme normálně MMA. Lokty, kolena, malý rukavice. Vím, četla jsem si o tom, o těch pravidlech. Mě by jenom zajímalo... Je to když... takový narychlo, tak... Ne, v obě dvě má takovou hezkou tvářičku, no taky. Co když vám ji trošku pochroumají? Tak to k tomu patří, že jo? Taky si myslím. Co na to řeknou rodiče? Já už jsem dávno dospělá, takže asi takový věci jako... Kolik 24. Tak moje rodiče nejsou spokojený, ale... To se zašije, nos se narovná, bude to všechno dobrý. Přesně. Co ty? Ale moje máma mi říká, že nejsem normální, no ať už žiju normální život. A já říkám, že to je můj normální život. To se mi líbí, nechtějte vědět, co říkali moje rodiče, jinak s tím nosem, to je vtipný. Kdysi dávno při jednom tréninku mi jakhle vohnuli nos, že opravdu se mi dotýkal jakhle tváře. Přijel jsem k panu doktorovi a pan doktor mi říká, no víte, pane Rozumberg, za poslední rok jste měl 12krát zlomený nos, ale nebojte se, uděláme vám ho hezkej. Strávil jsem na operačním stole asi 4,5 hodiny a opravdu ten nos je fantastický. A od té doby jsem ho, mimo toho, že měl ho, a teď nevím, kdo, rozštípnul v půlce, jinak jsem už neměl žádný zranění, takže jsem celkem spokojený. Ještě to bylo zase na tréninku. Já mám víc zranění z tréninku. Co vy a zranění na tréninku? Jenom takový ty lehčí, třeba naražená ruka, noha, nic jako... Čím by se nedalo fungovat? Jasný. Co ty? Tak my si dáváme pozor, jelikož mám před zápasem, takže... A co ty? Cca před 7 lety jsem si zlomila zápěstí na tajském boxu na tréninku a jinak takový ty klasiky, prokouslej red zevnitř a jinak nic. Takže nic normálního. Já si vzpomínám ještě, jak jsi tady mluvila o tom Musadu. Já jsem dělal Urban Combat od Krav Magy, jeli jsme v tramvaji, šel jsem proti jednomu Izraelci, skončil útok a frajer mě vzal pistolej po hlavě, takže mi rozbil hlavu, takže jsem rovnou jel do nemocnice na šití, prostě taky mám rád tyhle vtipné historky. No. Tak, děvčata, a teď vážně, co byste vzkázali svý soupeřce? Ať do toho dá prostě úsilí, čas, ať trénuje a uvidí se, no. Já si myslím, že to bude rychlý. Jasný. Tak, já vás poprosím, pojďte před. Pojď taky. Budeš mě asistovat. Já budu dělat tu tvoji partnerku. Nejdřív poprosím, děvčata, tebe zatím nechám tady na straně. Tak, holky, nejdřív na sebe. Trošku ruce nahoru. Tak, běž do kousek dál. Ty jsi říkala, že jsi trošku na holky. Tak, poprosím na diváky. Tak, potlesk pro obě dvě děvčata, děkuju. A tak by to mělo být. Teď poprosím tebe, pojď stoupnem si proti mně. Ale máš fakt hezký v obličeji. Tak. Se nedáme. Tak, na lidi. Přeju ti taky hodně štěstí, užij si to a uvidíme se. Tak. Můj úkol pro dnešní večer byl splněný a já zase předám slovo tomu z nás hezčímu, já jsem chtěl říct vlasatějšímu. A nejkrásnější slečně, takže
je to vaše. Ještě jednou příjemnou zábavu všem. Tak děkujeme, Roberte. Děkujeme, Roberte. Mimo jiné, myslím si, že jsi mi odhalil vlastně, k čemu tyhle ty drinky mají být, protože na každém z nich je něco jiného. Některé se užívají před, některé počas a některé po. Tak teď nevím, jestli to bylo, Roberte, ohledně erekce, uvidíme. Jedeme dál. Tak, šestý zápas Gala Večeru Red Face 3 je vlastně 2-3. Bude to v MMA a my bychom si chtěli pozvat teda tým 1. A to je Václav Východňár Dittrich. A poté jeho kolegu Patrika Ocelová pěst Gábor. Poprosíme tady ke Kristýně. Já mám tady připravený 3 stoličky, takže u mě bude taková ta převaha minimálně na... Ty máš jenom 2, to ti stačí. No, víc jich nebudeš mít. A já povolám z týmu 2 Martin Heretik Tajšl. Vidíte, to je obrovská gapa, proto jsou 3. Jeho bratr Tomáš Tajšl. Ty už jsi vzal ten po, viď? Takže už máme po erekci. A do vašeho tria ještě zapadá Sebastian Ham. Poprosíme. Tak, nevím, jestli nás zabírá dostatečně kamera, když tak se můžeme malinko zdrcnout, ale popravdě spíš bych udělal tady takovou linii. Kristýn, já si myslím, že v jednotě je síla a v množství je síla. Takže na mý straně máme 3 bouchače a ty máš jenom 2. No, já když se podívám na tyhle 2 chlapce a na ty 3 chlapce, tak já jsem na téhle straně. Jakože jsi sedla správně. No. On je totiž bouchnutý sášek od svačiny. On až se nafoukne, on bude větší. No, tenhle zápas je zajímavý v tom, že vlastně kluci jsou ve třech kvůli tomu, že moje strana má dohromady 206 kilo. Wow, 206 kilo, ale to my umíme trumfnout, protože na mý straně jsou chlapi a kluk, který mají dohromady... Jak víš, že jsi to byl ty zrovna ten kluk? Nebuď stahovačný. Tušil jsi to. 223 kilo na mé straně. Tak samozřejmě na mojí straně se to ještě může změnit. Že jo? Tak tví kluci už vypadají, že jsou docela vypapaný, ale tady máme jako ještě velký rezervy. No mně přijde, že trénujou. Jo, to se musí jo, na zápas. Aha, kluci, trénujete? 6-fázový tréninky každý den. Jo. No, 6-fázový tréninky každý den, prostě 7 fází, 8 fází, střídáme to, jak to jde. Já bych jenom proto, abyste si mohli správně vysvětlit 6-fázový trénink, tak ty seš prodejce marihuany, THC a HHC a tím si myslím, že je vlastně všecko vysvětlené. No to já se ho zase musím zastat, jo, a jako na druhou stranu on dělá kouzelnický souboje, jo, čarodějný. Prostě, no tak, když má... Pozdravit těma soubojema. Já myslím, že to nebude úplně jak na nějakým parketu Harryho Pottera, si tady nebudeme kouzlit, ale čeká vás, chlapci, jako opravdu MMA a tvrdá bitka. No to nás samozřejmě čeká, no, a proto právě si borci neuvědomujou, že tady vedle čeká, mě je někdo, hele, jo, hele, kdo doprdele. Ovládá jo. Kruci, jo. Hele, neser mě, vole, jo. No. To čeká hlavně tady myslím chlapce, tě, jako bych na to. Jediný, kdo z vás trénuje, je tam ten zadu, vypadá na to. Ale. Jo. A vy dva, nemluvte, že máte ale, tak my jsme tady fázové. Jako 2,5 chlapa. Že jsme tady jako 2,5 chlapa. Máme tady krásnou volovku, která nám to tam hezky rozběhá. A já to dokončím, no. Hello? Je tvůj. Určitě se na zápas těším. Já taky, jde vidět, že trénuješ, jde to i znát. Jo, jo, vypadá to taky ve formě. Ale jenom mě sere jedna věc, když někdo mluví, že trénuje, ale nevypadá na to, tak to mě nasere. Ty kluky mám po... Ale,
A ty na to vypadáš. Ty jsi ideální typ. Ty jsi ideální... Počkej. Ty jsi ideální typ, ale kouknu na tebe. Jo, úplně to cítím z tebe. Hele, to je kreatin, to je gainer, rozumíš? Vole, sypeš. To je ten... Jo, přesně, trembolon, no, normálně. Přes dívku ocelová pěst. No, to já bohužel vím, ale právě, no, úplně myslím si, že ocelová pěst. Já jsem viděl to video, kde jako kopal do těch lap, s shodou okolností, teda jestli můžu, omlouvám se, tak tu lapu držel tady pán. Pavel. No, Nechme to upávat. Tak jako low... Sám řek, že to je hodně slaboučký. A low kicku se teda od ocelový pěsti opravdu nebojím. Jsi domluvil? Domluvil jsi? A teď přijde na mě, jo? Povídej, jo. Tak naprvé, já jsem tam přišel s tím, že nejsem žádný bitkař, nebo že dělám MMA, nic takového. Jsem pouliční bitkař, to je velký rozdíl. Tam se na kopy nehraje, pokud já vím. Ale aspoň něco jsem předvedl, místo toho, nevím... který z vás přišel s hůlkou. Počkej, tady bych tě rád zastavil, ne, nebudem poslouchat, já mám alergii. Já mám alergii na sračky, vydrž. Tak člověk jde na casting. Ty jsi tam něco předvedl? Počkej. Aspoň ty udar tam, jsem, nějaký udar jsem dal. Ty jsi tam něco předvedl? Nějaký udar jsem dal, ty jsi ho dal? Zeptám se tě, dal jsi udar? Já jsem dokonce pro paní, tady slečnu. Nemluv, bo mi vytačí. Proskočil pičoviny. Obručí. Já mám 125 kilo, jsem tlustý. A vypadáš na to, no. Jsem tlustý. Ale on dal údery. Že mám šestifázový trénink, to dělají chlapi, co se tím živí a ty to... Ale on dal údery, jenom to nedali do Red Face, do toho sestřihu. On tam boxoval, on tam činoval. Radši držte piču a běžte si na pivo. Kruh, jak skáče přes kruh, že jo? Dobře, tak vidím, že se nám to tady docela rozjíždí. Nerad bych, aby jsme už začali zápasit teď a tady. Nerad bych, aby někdo okoušel kop, anebo já vím, že jsi připravený a ready. Kluci, já bych trošku přece jenom, a opravdu asi vizuálně úplně nevypadáte, že byste trénovali. Já bych to určitě nepodceňoval, protože když se kouknu na ty kluky... To neznamená, že netrénujem, že jo, ale... Tak nám přibližte nějakou vaši přípravu a... Můžeme přeskočit ten šestifázový trénink. Já teda bych chtěla, abyste, jak teda moje strana řekla, v jakém gymu trénujete, tak i ta tvoje, kdyby to zmínila. Já mám obavu, že my nemáme gym. No, co jsem slyšela, tak ty teda svoje, vedeš svoje bistro, což teda, nevím, jestli tomu tam neříkáte gym, ale údajně se tam něco odehrálo v tom tvém bistru. No, rozhodně. Tak moje bistro je samozřejmě hodně známý, jo, jako bohužel, nebo nevím, jestli bohužel, nebo bohu dík. Odehrál se tam vlastně rozchod Honzy Kulase a Shopaholic Adele. To byl možná největší zápas, ne, toho bistra? No, nejhorší na tom je, že zpětně můžu říct, že se mi to vrátilo akorát tak negativně. I když jsem čekal, že díky tomu tam jako naskočí lidi, protože je to bistro, kde byla Shopaholic Adele. Bohužel ne, teda, jo. Takže, co k tomu můžu dodat? Prosím tě, vykoktej se už, mluv rychle a nemluv tady kvůli jedné věci 2 hodiny, jo? Děkuju. Tak řekni nám. Ale já rozumím tomu, že jako na Instagramu máš 500 sledujících, jo. Takže mi je úplně jasný, že... Nevím, jestli ti hodně sledujících pomůže v zápase. Hele lidi, on se jmenuje jako nějak Patas nebo tak, jo. Jestli chcete, asi mu dejte follow, jo. On je úplně bídnej, vole, mizernej, vole. Víte, mě problém? Ani na to, aby si koupil ty sledující, protože v první řadě, když jsme natáčeli takový první video jako o Red Face, tak frajer vlastně nabídnul jako takový to, jdeme o výplatu, jo. Jakože... Tak pojď. Rozumíš? No tak pojď. No, ale potom trenuješ. Chtěl proplatit cesták, jo. Hoši, trenujete šestfazově. Potom chtěl proplatit cesták, jo, frajer. To neříkej. Takže já úplně si nejsem jistý, jestli tenhle člověk je schopný, vole, vůbec, jako když potřebuje proplatit cestu do Prahy a pak chce jít, vole, vabank, vole, no. Aha. Jakoby, já nevím, jestli vůbec můžu brát ještě vážně, kámo. Tak sedíš tady. Co si budem, nevypadáš, že bys úplně trénoval. Hele, já mám za sebou 5 let tréninku MMA. Můj Instagram dokazuje minimálně fotky, kdy jsem trénoval s Dvořákem, kdy jsem trénoval s Vémolou, kdy jsem trénoval s Konrádem. Já trénoval s Mejvetrem. S kým jsi trénoval ty, vole? Můžeš? Mlčím, hej. No, díky.
Tak jak jsem říkal, já jsem obyčejný člověk, netrénoval jsem nikdy, jo? Takže u mě asi ty fotky neuvidíš, to je jasné. Za druhé, sledujeme asi málo prostě lidí oproti tobě. A víš, čem je problém? Že já jsem porno nenatačel s gejama, tak proto to ty lidi máš, to je ten problém. Já jsem závidíš? Obyčejný člověk, to máš jenom z porna, nebo odkud to máš? To mě závidíš. Jo, že si dupal chlapi. Hey, já se prvnou závidí. Marno, mě se tě líbím, tak brečí, že? Já si myslím, že tohle to bych ukončil a řešil spíš zápas, než nějaké sledující a ostatní pičovi. Já myslím, že tohle je velká pika. A přesně proto jste v Red Face, že jo? Přesně proto dostaneš. Takže porno... Ale. Já se těším. A obyčejný kluci proti sobě do zápasu. A Sebastiane, ale ty se tomu sportu opravdu věnuješ, je to tak? Já jsem Sebastian a věnoval jsem se k tomu jako malej. Pak už jenom rekreačně, prostě s přestávkama. No. Vlastně jak tě kluci přesvědčili, že s nima půjdeš? Jak mě přesvědčili? No bylo to tak, že jim dva lidi odpadli, třetí byl potom v komatu, kvůli tomu zápasu, taky jednomu. No tak jsem jim na to potvrdil, asi mělo to být na prosinec, první ohlášení zápasu, takže týden nebo 10 dní do toho zápasu jsem jim na to kejvl, protože mě v práci furt přemlouval. Tak jsem mu na to kejvl, žádná příprava, ale řekl jsem si, jo, proč by ne, zkusit si to, uvidíme, jak to dotáhneme. A když se to přesunulo na ten duben, tak aspoň můžu zajet nějakou přípravu a myslím si, že to je dobrá příležitost prostě, no. Myslím si, že tahle organizace má nějaký prospěch, bude to, zatím to nevypadá tak úplně nejvíc, ale myslím si, že to bude výborný, je tady dobrý... Prostě dobrá režie a takhle, tak si myslím, že to bude výborný a no, prostě se mi to líbilo, řekl jsem nakonec, že jo. Takže si teď pocítil ten nový nádech. Jo, přesně tak, hlavně motivaci. Už mě to tolik, já jsem cvičil dřív a už prostě jsem dlouho nic nedělal a nakonec jsem si řekl, že no, namotivovalo mě to, strašně mě to namotivovalo, pak jsem viděl i kluky, že prostě trénujou, přidávají furt storíčka, líbí se mi, jak vypadají. On tady naráží na to, že je trochu silnější, samozřejmě je silnější, ale to mě motivuje víc, protože je to velký chlap a chci ho sundat prostě. Líbí se mi to, takže... On tu přezdívku nemá jen tak. Já to vím, přesně tak. Právě. A i Dietrich koukal jsem na... Jako já ho nesleduju, ale ukazoval mi nějaký storička. Takže se na ně prostě těším, už mám prostě, už to ve mně prostě řve. Takže ty trénuješ jako asi teda jediný? Momentálně spíš se zaměřuji jako na fyzu a na otužování a workout. A teď půjdu i do gymu prostě natrénovat už pořádně si to zase. A ty kluci tady naši dva, tak půjdu snad s tebou do toho gymu, ne? No, doufám, že se připojí. Už jsme to s nima domlouvali. Aby ti tam nešli jako doprovod, víš? Ne. Nebudu mi tahat ručníky a vodu. Tak já trénuji Gorilla MMA a Slavia Gym, takže to já jako se nezúčastním trénování v těch plzeňských gymech, ale já budu mít přípravu po svojí ose. Máte nějakou taktiku proti dvěma? Už mám prostě, jako to si nechávám samozřejmě pro sebe, ale taktika tam je. Bohužel ji nemůžu říct. Jak jsem řekl, my jsme se už, prostě jsem si v té hlavě řekl, že má to prostě dvě varianty. Buď se mi povede jednoho prostě sundat a vyhrajeme ten zápas, že už ve třech dobijeme toho posledního, anebo prostě nějakou ránou nebo na něco mě nachytají a vyklepou oni mě a pak už se ve dvou postarají na ty dva, takže uvidíme, jaký to bude a těším se na to, no. No tak to já bych se zeptal na druhou stranu, kluci, co vaše strategie? Určitě je tady respektuju. Myslím si, taky, že to jsou jako dobrý chlapy a těším se na jejich zápas. Takže ještě jednou otázka, co vaše strategie, když vy dva půjdete proti 2,5 týmu tady vedle? Já jsem to myslel, že vlastně 3,5, protože děláte ještě tiskovýho mluvčího, takže pardon, se omlouvám. Mně se prostě nelíbí to 2,5 týmu, jo. Já bych teda zmínil, teda, že protestuju proti tý půlce, prostě, jo, ale dobře, pojďme se poslechnout. Tak teďka máte snad volný čas a éter a můžete teda se vyjádřit ke strategii. Tak strategie je jednoduchá, kdo nám padne pod ruku, ten tam zdechne
a tak to prostě bude. To je můj tým. Prosím, prosím. Jak to bylo ještě jednou? Ne, já prostě očekávám to, že... Tak jste neslyšel, kdybyste mohli zrovna... Kdo koho napadne, koho? Počkejte, papi, prosím. Já poprosím tady teďka na téhle straně teda... Díky. Oklid. Já to jako, taktika bude asi od nich taková, že si chcou vzít toho největšího. Aby měli skrko prostě toho největšího, to dává rozum, takže počítám, že dva půjdou na mě. Tam ten další půjde asi s Vaškem, to tak asi jako počítám. A tento prostě bude lepší, na to připravenější, dá do toho více sil, tak prostě vyhraje. Já se tě v žádným případě nechci dotknout, ale my jsme naštěstí teda s bratrem měli možnost, že Red Face na YouTube vydalo druhý kolo castingu, video, kde se byl ty a Vašek, a naštěstí nevydali video, kde jsem byl já a brácha. Takže my jsme měli možnost vidět, jak vypadalo vaše druhý kolo castingu, a naštěstí jste neměli možnost vidět vy, jak vypadalo to druhý kolo castingu u nás, jo. Já myslím, že to bude jeden z největších kruků. Jako rozhodně tebe bereme jako menší. Rozumíte mu? Rozhodně, to je to, co jsem chtěl říct. Lidi, prosím, rozumíte mu někdo? Já mu nerozumím. Jako tebe bereme jako menší rozhodně. Ocel jsi v životě viděl možná tak na řetízku, když jsi šel jako někam do, jako do klenotnictví a potřeboval jsi nějaký šperk, abys vypadal drsně na tý stodolní. No tak tam si asi podle mě jako viděl ocel, no, jako chirurgickou ocel, víš. To byla levná. Dobře, pánové, já bych přistoupil ke stardownu, ale tím, že nás je dost, respektive vás, a budu se pokoušet vás držet trošku od sebe, tak nejdřív bych poprosil tady chlapci ze security. Já bych chtěl jít proti Pokémonovi. To je jako v pohodě. Vydržte, já si tam stoupnu první. Já si tam stoupnu první, takže jestli nějaká padne, tak jí máznete hned mě, to mám radost. Počkat, vydržte. Jenom abyste viděli, milí diváci, poměr velikosti, síly. Poprosil bych vás přece jenom, abyste zůstali kousek od sebe. Udělejte stare down do zápasu proti sobě. A to je v pohodě, ty jsi tiskový mluvčí, takže... Tady je hlavně o fotografii, takže prosím, udělejte bojový postoj. No, necítím se tady úplně komfortně, ale vidím, že tady je dostatek energie a testosteronu. Děkujeme, ještě se prosím, otočte na diváky, udělejte foto na diváky. Tohle se mi líbí, to je sportovní gesto, tak by to mělo být. Hlavně nám nepřiběhni do druhého týmu. Tak, poprosíme ještě jednou. Díky, brácho! Takže máte se na co těšit. 6.4. 3 versus 2. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Díky. Děkuji. Myslím si, že tady máme někoho, kdo bude zadělávat na další zápas. Kristýn, co na to říkáš? Teďka jsme tady sami, malinko se to uklidnilo. Samozřejmě. Toho taková v rozpacích. Proč jsem si sedl takhle špatně zrovna? Ne, teda ne kluci, samozřejmě, já jsem u toho týmu, kde vás je víc, ale popravdě, jako nerad typuju dopředu MMA zápasy, ale... Teď nás čekají ty zajímavější nebo vtipnější zápasy, samozřejmě už to nebude bráno tak vážně, ale máme tady velký spor. A proto bychom si chtěli k nám jakožto sedmý zápas pozvat zabijáka Petra Kunštára. Petr Kunštár, stálice MMA zápasů. Poprosíme nahoru. Vyber si stranu, je to na tobě. A proti němu se postaví Kulas. Tak poprosíme o druhého aktéra zápasu Kunštár versus Kulas. Mimo jiné už vlastně při ohlášení předchozího zápasu byla vlastně taková trošku upoutávka na to, co nás čeká nyní? Co nás čeká? Já bych chtěla jenom začít tím, že vlastně tady vznikl
spor, který vylezl na povrch až teď, když probíhal gala večer Red Face 2, tak se tam něco událo. Samozřejmě tam byla krásná věc, byly zásnuby, dneska už s bývalou přítelkyní Adélou Šopaholik. A vlastně tady Péťovi se tam stala bohužel smutná věc, teda, jak říkáš. Nebo byla veselá? Tady je mikrofon. Mikrofon. Prosíme, máš tady mikrofon. Tak normální. Byla normální? Tak uspokojený jsem byl. Nebo já nevím, jako co mám na to mám říct. Že udělali z toho úplně takovou show, že, no tak já nevím, no, tak je to tak, tak se to stalo, no. Ale ty tak. Svině, řekni, jak to bylo, no. Tak se to dělej. Stalo, no, co ti na to řekni mám říct? Řekni všem, jak to fakt bylo, každej to ví, tak povídej. Bylo to tak, že tě požádal o ruku a bylo to po zápase a tak, že to vyskytlo hlavně se na tom záchodě, takže promiň mi to. Ale vyřídíme si to v kleci. Já teda bych trochu do toho stoupil, pánové. Co se stalo na záchodě? To je přesně moje otázka. A s kým? Někteří to samozřejmě neví. Ale tak oni holky o mě se perou, takže je to hodně na mě. Takže hlavně já nemůžu říct, tak jsem slavná osobnost. Jsem celebrita, zpívám v Praze, budu zpívat v Praze, budu vystupovat, budu fajtovat. Abyste se nesmáli, já vám ještě ukážu a hlavně v kleci si to třeba i rozdám, není problém. Takže tady jsem jí podepsal smlouvu, že do klece s tebou jdu, takže si to rozdáme kvůli Adélce. Ale teďka se tě na to ptali, co bylo na záchodech, tak povídej. No tak jak, já, mě bolí srdce ti to říct do boči. Tak na něj nekoukej. A když jsem ti psal, tak jsi mi lhal do očí, tak dělej. No já ti to neřeknu, že protože to nejde. Líbali jste se. Tak. Takhle. My jsme se jenom objímali před tebou, ty to moc dobře víš i po těli. Máte spolu i fotku vlastně. Ano. Z after party, tam jste spolu ano. Trávili, připíjeli jste si spolu, tak vlastně to bylo ten večer, se to stalo a pak jste se i fotili. Tak, A ty si tomu všemu přihlížel? No, ale pak jsem se dozvěděl, co bylo na záchodech, tak dělej, povídej. Tak já nevím, jako, ty, oni mě nestihli hlídat, jako ty hlavně ochranka, celebrita, tak víš, to je rychlý. Já nevím, ale rád bych si to tohle trošku vložil, já úplně nemám přesné informace o tom, co se stalo, ale předpokládám, že já nevím, nenechalo by mě to úplně klidným být na tvým místě, kdy ses to dozvěděl a co jsi dělal? No, já klidnej nejsem, no. A když jsem se to dozvěděl, tak jsem mu psal a on mě lhal do očí. A Adéla se ti k tomu vyjádřila? Ne, vůbec se nevyjádřila. Všechno to zapírala. Aha. Tak jako vždycky. A není to třeba smyšlený? Ne. Není to smyšlený. Tak já Adélku miluju. A Adélce dej pokoj. Já jí dám pokoj, až po tobě až ti zabiju v té kleci za to, co jsi... A já Adélku jsem přišel požádat o ruku tady do Prahy, aby se to viděli. Tak ale víš, co ti řeknu? Ty jsi stejná falešná píča jako ona, takže se k sobě hodíte. Já si myslím, že máme štěstí, že Adélka má co jenom dvě ruce. Co já vím, tak do třetice všeho dobrého, ty už budeš třetí, co žádá. Je to tak? Nepletu se, viď? Oficiálně no, teda před lidma třetí. Jo. Takže do třetice všeho dobrého, pokud to tak opravdu máte spolu a milujete se, tak já vám tak, to přeju. Všichni doufám, to přejete. Jenom je teda hrozný, co si udělal, když oni byli zasnoubeni. Snad ti to nikdo taky neudělá. Tak já za to nemůžu, že ona přišla samo na záchod. A tak si jsi měl odmítnout, ne? Ne si to nechat líbit. Jak chlap může odmítnout? To nejde. Chlap neodmítá. Nejde, tak jsi úplně obožák teda, když nejde odmítnout. Možná dřív, než se setkáte v kleci, nebudeš to chtít oplatit? Nebudu to chtít oplatit. Takže tvůj vztah úplně ochladl, Kadelce? Jo, já už mám nový život a teďka si tady jdu vyřídit ten účty za to, co mi udělal. Takže budeš bojovat se mnou v kleci? Ale já ti tam úplně zabiju, to si píš, nevíš, co ti čeká.
to říkal každý, to říkali hlavně i ten, jak se jmenuje, ten Peťák, ten, co měl žloutenku, takže hlavně ten, vy moc dobře víte, o kom mluvím, hlavně víte, co se stalo, ho vyhodili od nás, takže jsem velice rád. No a hlavně chci dokázat všem, že tě porazím. A pak jí chceš požádat, nebo když vyhraješ? Nebo tak, jak to vyhraju, máš naplánovaný? Není problém, tak ženský jsou mě perou, takže já ženský neřeším. Kristýna, já mám úplně teďka strach o tebe, nechceš si přesednout, aby si nesplanula taky. Já si myslím, že s Kunštym to je v pohodě. Veď, ty seš teď zamilovaný jinde. Ne, já neřeším ženský. Neřeším. Oni řeší mě. No. Já teďka budu hlídat teda, Kristýnko, tebe. Takže dámy. Ale teďka možná malinko odbočím od vás, chlapci. Kristýn, takový dotaz na tebe. Zažila jsi ty, že by se dva chlapy prali kvůli tobě? A o to víc, že v kleci? Ne, to ne. A doufám, že se to nikdy nestane. Takže vidíte, že to určitě bude jedinečný zážitek, kdy uvidíte skoro až rytířský souboj dvou chlapů o jednu ženu. Bude to vyřizování účtů. Teda ale jako jednu ženu, on už ji nechce. Já vím, ale je to pomsta. Aha, jo. Takže a stále se to točí kolem Adelky. A ty, když vyhraješ, tak bude žádost. Nevím, jestli to bude žádost, že protože chcem je plno ženských. Jo, ještě a si to hlavně, ještě si to hlavně rozmyslím, že protože jsem slavnej, začínám zpívat hlavně v Praze a ukážu vám, že budu zpívat hlavně slavnýma osobnostěma, fajtovat, sportovat, budu v televizi a peníze já neřeším. Oni řeší mě. Ženský. Tak koukám, že to má někdo v životě štěstí, když ho řeší ženský a peníze. Možná... Přesně tak. Chtěl bych se zeptat na nějakou strategii, jestli máš tady připravenou do boje, anebo tu půjdeš opravdu od srdce, vezmeš to jenom na pěsti a budeš to chtít vyřešit po chlapsku bez nějakého sportovního výkonu. No, tak oboje strategii mám a půjdu ho tam zabít, tak máme jak jsem všem řekl. Máme před sebou ještě pár měsíců, takže přípravu budeš mít v nějakém gymu. Ano, přípravu mám s tou nejlepší a nejvíc sexy ten jako Uber Míšou. Hezky. A já Miss Peblem. Takže perfektní, máš skvělou koučku, budeš mít perfektní přípravu, takže ten zápas bereš opravdu vážně. Jo, beru to na 100% vážně. Na druhé straně. Peťo, ty trénuješ už? Tak, já trénuji, já dělám Muay Thai. Hlavně chci, aby mě vedl Šamil a Číňan Stojka. Aby věděli, kdo já vlastně jsem a půjdu za Sokolov. Aby věděli a za Prahu. Hele, ale do klece se nebojovat, ne? Děl suši. Já nepotřebuji dělat tam cirkus. Já ti ještě ukážu. Já jsem měl podnikatele a podnikatel to tlustý prase, co smrdělo, co byl podplacený 8 000, to prase jedno tlustý zasraný. Ten by fasuje na civilu ode mě kdykoliv. Ale ty si myslíš, že tady ty pohádce někdo věří? Prosím tě, já ti pohádky tady neříkám. Hele, podívej, já jsem vypadl jednoho člověka tady před televizí na jednu bombu, utek, rozsekl jsem mu hlavu. Já to nepotřebuji dokazovat, dokážeme si to v kleci. Není problém. Fajn, tak si ukážem v kleci. Dobře, pánové, máme se na co těšit. 6.4. to bude jeden z hlavních taháků večera Red Face 3. Teďka vás poprosím o stare down a ukažte se fotografům a našim divákům. Vydrž chvilku. Tak. Tady máme stare down, který je okořeněn určitě o naši Adelku. No. Takže poprosím, abyste se otočili na fotografii a zapózovali fotografům. Děkujeme a máte se určitě na co těšit. Děkuju obou aktérům, díky moc.
No, trošku se nám tady zhousl vzduch. Nechvějou se ti kolena. Trochu. Trochu nzí. Že ty bys taky chtěla poprat o Péťu. Tak já bych chtěla... Pardon. Já bych nám chtěla jako osmý zápas představit. Známe ho Tong Po. Poprosíme... Tong Po, aby k nám přišel. Tong Po, nech se dostaví k nám. Jeho soupeřem bude, už dneska dalo by se říct, vlastně celebrita a tím není nikdo jiný než... Václav Vencíček Kršek. Artista. Prosím, přivítejte potleskem našeho Vencíčka. Tak já vás tady oba dva vítám. Ahoj. Tak, máme tady, bych řekl, asi dvojici, která je nejvíc rozdílná v bojovém stylu, protože máme tady artistu na jedné straně a na druhé straně máme mistra thajského boxu, Muay Thai Tong Po. Já bych začal teda u tebe, protože jasný. Přece jenom ta přezdívka sebou nese, bych řekl, jako už legendu. Jo, to určitě. A vzít si takovouhle přezdívku, myslím si, že to nebude jednoduchý úkol ukázat svoje kvality. Nebude, ale on chce jít do boxu, já jsem chtěl jít do Thai boxu a nechce to, no. To jo. Ještě jednou? Takhle. Takže tady je v podstatě taková, že nechceš jít do MMA, ale že chceš vlastně jenom zápasit box, v boxu. Jenom box, jenom box. A já si myslím, že Tong Po je dostatečně tvrdý na to, aby použil jenom ruce. Aby... A já ti tam zničím, zničím hned na prvním kole. Já ho zničím i boxem, tyjo, když je to cirkusa a komedian, to bude. Dobře, pánu, já bych se teďka přece jenom trošku přesunul k vašim přípravám. Kde trénujete a s kým? Tak jestli bych mohl poprosit teda, jestli je to v Thajsku nebo... Ne, v Thajsku jsem byl 10 let, kde jsem to trénoval, Thai box a box trénuji až teď a trénuji mě to můj trenér Krištof u Belgrádu. Ale ty blázne jeden, ty nemůžeš nic pochopit, takhle, ty, já trénuji, ty feťáku, ty skurvisine. Takhle, já tě zničím, takhle. Já poprosím, určitě ti dáme slovo, nechal bych, aby jsme, děkuju. Aby jsme se dozvěděli, jaká příprava stojí. A takhle, a ty držubu, jo? To byla výzva do publika, mířená. Takže... Já to nemyslím špatně. No i mě to je jasný. My to víme. To je od srdce tohle. Tak drž pícu. No jo, on si ji podrží určitě. Tak ještě jednou teda poprosíme navázat na tu liniu tréninkovou 10 let. V Thajsku, no. A teďka trénuji box v České republice, protože to neumím. Spíš si věřím na ty nohy. Takže mě trénuje Krištof, ale můj pravý trenér nechce být nikde zmíněný. Normálně chodím do gymu, do Prahy a tady to, ale ten nechce být nikde vidět, jakoby. Takže, tak, no. V Thajsku jsi trénoval kde, jestli můžu vidět? V Phuketu? Prosím? Na Phuketu jsi trénoval? Je. Jo. Kde jsi trénoval? Takhle, kde jsi trénoval, ty idiote? Takhle, já to nemusím špatně. Kde jsi trénoval? Či to říkám v Thajsku, ne? V Thajsku? No. Ježiši, má, to jsi mafián. A kde trénuješ ty? No já trénuji v České republice. V České republice trénuju normálně. No, ale kde? Ale já ti nefockuju, ale první. Ježišmarja, v Thajsku. Jenom... Dobrý. Dál. Já jenom bych chtěl trošku do toho vstoupit, pokud že chci. Jako v Thajsku? Ale ty idioté, ty blázne jeden, v Thajsku jsi se nikde, ty tam nikde nedostal a ty mi vliš prděl, ty idioté. Nech je bej, ty vůbec neřeš, ale ty chceš jít do boxu, protože se bojíš MMA, že bych chtěl... Ne, já se nebojím MMA, já se bojím, takhle, jak to říct? Čeho se bojíš? Boxu, pojď na box!
Box, v obyčejné, já to nemyslím špatně. V obyčejný box a já ti tam zničím na prvním kole. Tak půjdeme box a potom si dáme odvetu v MMA. Ale já nechci MMA. Pak si dáme další zápas v MMA. Ale nepotřebuji MMA, takhle já to nemyslím špatně. Já nechci MMA. Ať je to vyrovnaný, teď jsem přistoupil na tvůj ne, box. Ne, jdi do prdele. No bojí, tak takhle. Se mě bojíš, jo? Se mě bojíš, jo? Takhle, jak věru... A ty mě taky vylíš prdel. Neřeš diváky, to je normální tohle. Takhle, box. No já půjdu do boxu. Vomyšlený box. Bohužel. Pojď, frajere. A takhle, a na tři frajere, takhle, a na tři, jak se říká, no, na tři kola tě zničím. Dobře, já si myslím, že nevydrží ani první MMA. Kolo. Chceš třikrát tři minuty. Takhle. Boxu klasicky. Jo, takhle, já chci prostě... Jo, OK, OK, yes. A já tě zničím a vyfackuju tě tam. No, tak... Já bych takovou malou technickou v boxu se nesmí fackovat. V boxu se nesmí fackovat, takže tam určitě budeme školit. Takhle, počkej, to je box, ne? Jo. No? A víš, o čem je vůbec box, jaký tam jsou já pravidla? Já vím, to je box. A víš ty pravidla toho boxu, nebo ne? A já vím, co je box. No to vím, že je box, že boxuješ, ale víš pravidla boxu, nebo jo? No, takhle, a box. Dobře, Ventisku, já bych se... Vím, takhle, do piči, takhle, děláte si teďka ze mě blázny, takhle, chci ne, box. Ne, to určitě ne, určitě ne. Dáme takhle. Si box, no. Já to nemyslím špatně, já chci box. Ventisku, já vím, že určitě nemyslíš, ale jdeme na... A ty mě byliš prdel, ty čuráku. Počkej, vy... To jsi zvyklý, ne, z cirkusu, co děláš? No dobrý, pardon. Jestli bych mohl teda, tak jsme se zeptali Tongpa, kde trénuje. Tam bych se už k tomu nevracel chvilku a požádal bych tě, abys ty nám řekl, kde trénuješ a jak se připravuješ takhle, na zápas. Trénuji u mě doma. Jak si to máme představit, protože přece jenom na... Ano, v cirkuse. Takhle, ano, právě. Teď vám něco řeknu. Ano, v cirkuse, protože já jsem velký člověk a... Ale co tam děláš v cirkuse, jenom šaška, ne, nebo něco? Jakýho šaška, já tam trnuju, takhle já ti tam zbiju, jako... Venco, ty lidi vlastně nevědí, co v cirkuse děláš. Jseš žongler, nebo... Ne, já jsem klaun. Tak klaun. Tak klaun, no. Animátor. Jseš tady klaun, no. To vychází. Ještě jednou, počkej. Počkej, ještě jednou, co? Říkám, to vychází na toho klauna, to se říká. Takhle, že jsem klaun, jako, a to se, jako, mám se za to stydět? Ne, já ti neříkám, vole, za to nic špatného, ne, ale... Ale jako klauna tě zmrzkám, ty idioté. No dobře, to si povíme potom v ringu, uvidíme, kdo... Hele, já tě určitě nějak nepodceňuju, ale vyhraje ten lepší, jo, takže... Mě by docela zajímalo, Vencíčku, jestli třeba nástup se nebude točit právě kolem tvýho povolání, že by si nastoupil jako za klauna na nějakou... Za artistu. Jak klauna? No ne, jestli budeš namalovaný a oblečený jako... Ne, já tam přijdu normálně jako klub. Jako boxer, jo? Jako boxer a tady toho blázna zmrzkám a je to vyřízení, tak no. A ty mi budeš prdel. No ne, pomlouvej. V pořádku, takže dozvěděli jsme se, že teda budeš mít nástup jako boxer. Takhle, trénuješ já to nemyslím doma. Špatně, já tam budu jako nástup jako boxer. Jsem clown, jsem komediant, ano. Jsem říkal, komediant. Že jsi takhle, artista, počkej, ne? S tebou se teďka nebavím. Jsem teďka komediant a jsem... Komediant, ano, jsem komediant. Zmiňoval jsi teda, že jsi artista, tak já teda... Takhle, popravdě... artista, jsem clown a pozor, a teď vám něco řeknu. Já jsem největší bavič v České republice. Víte, co to je? Věřím. Takže takový Krampol nějaký, jo? Nebo Petr Rychlý. Ne, nebo... takhle, já jsem největší clown v České republice. V Evropě. A já, tady toho blázna nic neudělám. Můžeš nám teda třeba popsat, kde všude jsi vystupoval v Evropě? Ve Francii, v Dánsku, v Belgii, v Německu, takhle po celé Evropě. My jsme rádi, že se vrátil do Česka. Ale já ne, pozor, já se, ale teď vážně, ty mě znáš. Kočko. Takhle já opravdu, já projel celý svět. Já projel celý svět jako clown. A tady ten clown, tady toho skurvicina, normálně vyprská mu na chci. Vy co? A ty mě
jdeš taky prdel. Mně nějak docházejí otázky. Kristýn, mohla bys to prosím tě přebrat malinko? Tak, takhle. Povídejte. My bychom rádi. Tak povídejte. No, takhle, nebo Kristýnko, a to nemyslím špatně. Kristýnko, povídej, jaký já jsem člověk. No, já o tobě mluvit nebudu dneska, jsi od toho tady. Ty, tak řekni. Ty mluvil o sobě. A nás zajímá... Jo, a takhle... No dobře, ale... A oni se ze mě dělají blázny. Ty si představ, no ale tak... Neposlouchej, ne. A takhle, a co jsi říkal? No tak, no a co jako? No takhle, jsem clown, jsem komediant a jsem cirkusák, no a co jako? No. Dobře, tak já přece jenom bych, jestli... Já to nemyslím špatně teďka, jako já to teďka nemyslím špatně, no a co dál? Takhle, a tam pán mě nějak uráží? Ne, ti řekl, že to ví o tobě, no. Tak ti nic neřekl. No. No a v Tajsku si trénoval, a co děláš? Jo, šálnu jsem ti naprdel. No to se mi teda na ní nešla. Ben, co přestaň dělat. Ne, pak... Bude být. No, od tebe teda. Jo. Jsem pochopila. Teď mi řekni, ty teda si trénoval v Tajsku a teď tvoje příprava nějak probíhá? Nebo jo, teď to zastavili. Marie, já to zkrátím. Vždyť je to šaškárna, tady to všechno. Tady ten blázen bude být Vidím, že Tom Po je jak z kláštera zenový mnich, který je naprosto vyklidněný. Já jsem úplně vyklidněný, protože zbytečně jako tady, já se ho nebojím. Ještě jednou, co? Že jsem úplně vyklidněný, ty tady říkáš celou píčovinu. Můžeš držet hubu? Ty jsi hrozně labilní, tebe nasere, jenom když tě tamhle někdo vyhlásí, tak se hned nasereš, ty vole. No tak pojď. Co? Napij se v klidu. Tak a možná po tu dobu, co budeš pít a napiješ se, ta Kristýnka se zeptá. Já si napiju. Polož to tam. A co dál? Je to na tobě, prej. Už svoje řekl. Takhle, může něco říct? Vy nemáte nic. Já jsem tady, Vencíček. Naschledanou. Počkej ještě tak tady. Já bych ještě poprosil přece jenom neodcházet. Ještě nějaký otázky klidně na mě. Já bych byl rád, kdyby si odpověděl na otázku vždycky potom, na kterou se zeptáme. Dobře. Vynecháme teďka na chviličku tvýho soupeře z toho. Co na mikku? Počíš mi prosím tě ten mikrofon? Teď chvilku budeme ticho a budeme poslouchat, pak se zase vyjádříme. Jo. Tak. Bereš si ho na starost? Ne. Dobře, mě přece jenom zajímá, jakým způsobem si představuješ, že ukončíš svého soupeře. Nějaká technika, která je... Proto... Ježiš, Maria, jak to mám říct? No... Vem si to do... Teď může. Takhle, smrskám ho a je mrtvej, no. Takhle, dám mu pár rán a no. Takhle, já jsem světskej. Takhle, já vám teďka něco řeknu. To artista. Já vám teďka něco řeknu. My světský, my komedianti se umíme moc prát. Takhle, já ho takhle chytím za ten ksik a prostím si vozem a je vřízený. A vylište mi prděl, no. Tak děkuju, to bylo přesně to, co jsem chtěl slyšet. Já to nemyslím špatně. Boxerská kombinace. My komedianti se moc se umíme prát. A to mě nemůžeš chytit za držku a hodit vozem, jdeme do boxu, chápeš? Ale ty blázne, já ti dám pár facek a je to vyřízený. No tak dobře, tak dobře, tak vidíme, že příprava v boxu vrcholí, protože nafackovat, chytit za rypák, nebo jak to bylo řečený, a mrsknout s tím, to jsou klasický boxerský techniky, na který se můžeme těšit. Já myslím, že bychom mohli přistoupit, pokud nemáš, Kristýnko, nějaké další otázky, nebo máš? Jako jsou předem... Bude stare down? Takhle, jdeme ještě nějakou otázku, prosím. Prosím, odkočíruj to teďka, já se připravím postupně na stare down. Máme ale odpovídej přímo na ty otázky, ne? Tak od teďka budeme ostražitý. Já vám teda... Já nemluvím! Já ho vyskám, pořádný, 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 poř
Takže dobrá. Tak, my bychom vám oběma chtěli poděkovat, že jste si tady pokecali, vem si klidně sušenku, to je proteinová, před zápasem ideální. Ne, teď ji nechceš, máš nervy. A tamhle se můžeš jít postavit na sternum. Tak, já vás poprosím. Na sternum, sušenku. Ten jde naproti tobě, jde. Hele. Ne. Pojď tady. Jak vidíte, tak tento zápas asi bude velice vyostřený. Já poprosím, abyste stáli přece jenom trošku od sebe. Dostatečně. Myslím, že budete mít ještě víc příležitostí k tomu se postavit face to face na sebe. Blázne! Takže prosím o stare down, ale s dostatečnou vzdáleností od sebe. Poprosím o stare down směrem k divákům. Jestli se můžete otočit směrem k divákům. No, v pořádku. Já moc krát děkuju a budete mít ještě šanci určitě. Budete mít ještě několik šancí se střetnout. Já myslím, že slyšíme všichni. Všichni slyšíme. Tvář, pojď. No, jste... Tady se nejvíc bojím já. Já nic neudělám. My máme chráničo na zuby, nic, ty vole. Ty ne, tebe, já myslím, že... Já nic neudělám. Já opravdu nic neudělám. Pojď ke mně, jak se dá. Já bych poprosil hlavně pány, aby byli v pohotovosti. Chcete vidět stand down? Bojí se! Tak stand down, prosím. Dobrý. Děkujeme za stand down. Poprosíme Vencíčka. Tak myslím, že budeme podržet od sebe. Ne, stačí. Děkujeme. Stačí. Už poprosíme Vencíčka. Stačí. Já to nechci. Tak děkujeme. Jo? Dobrý, už jste si. Milí diváci, myslím, že děkujeme. Tak chlapci, jak jste se zapotili vy? Tak já si myslím, že showtime teď končí a zase se přesuneme k tomu vážnějšímu. A chtěli bychom si k nám pozvat Friskuta. Poprosíme. A jako hlavní zápas večera 6.4. a soupeřem pro Friskuta bude velice zvláštní zápasník, celebrita internetu. A koukám, že máme tady stále ještě Vencíčka. Takže ještě musíme chviličku počkat. Já myslím, že Friskut je dobrý, tam se o to postaraj. Takže nám tam pokračuje spor, který se řeší, koukám. No, je to zajímavý. Nečekala jsem, že dnešní večer bude probíhat takhle, když to začalo tak hezky. Jo, teď máme, jo, to říkáme u tohohle. Taková nenávist, co může najít mezi fajtery. Vrací se nám jeden... Jsme ohlásili zápas. Hlavní zápas večera, takže proti Friskutovi se objeví Jean-Claude Mermot. Prosím o potlesk.
Vítáme tě. Vítáme tebe, Frýskute. Tak a dřív, než se pustíme do tohoto zápasu, aby jsme si představili aktéry a všecko kolem nich, tak bych chtěl udělat takovou menší přestávku, protože to, že máme možnost mít takhle hvězdný zápas, tak to nám umožnilo to, že do Red Faceu vstoupil nový spoluvlastník a je to člověk, který bude vlastně zavede novou myšlenku, nový směr této organizace. Tím, že tam ještě máme stále nevyřešený ten problém. A tohle by měl být začátek vlastně nový éry. Ten člověk, který vlastně vstoupí na scénu, je zcela nový v tomto oboru a myslím si, že ano, můžeš. Jmenujte, můžeš. A díky tomu, že vlastně jde do této organizace, přinese zcela něco nového a zároveň jsem přitáhl i tento nápoj 3XP, jak můžete vidět, který zrovna teďka bude ochutnávat i Mermot. Takže prosíme, je to anonymní osoba zatím a vy můžete hádat, kdo se skrývá a kdo je pod tímto převlekem a pláštěm. Takže poprosíme Anonymous, což je spoluvlastník organizace Red Face. Is the destiny of mankind controlled? Tak jak jistě víte, tak Red Face měla jako organizace určité problémy. Možná i s organizačním týmem a s jistýma postupama, ale to by se teďka mělo všechno změnit. Takže změnilo se nejen logo, co jste si určitě všimli, a nové Red Face logo by mělo odrážet vlastně budoucí směr, kam se bude tato organizace bude nasměřovaná a kam by se měla vydat. Já si nejsem zcela jistý, jestli bychom mohli položit nějakou otázku novému spolumajiteli, anebo jestli by sám chtěl něco k této události v podstatě říct. Mikrofon. In English, please. A takže, jestli jste slyšeli, potřebujeme překladatele do anglického jazyka, a tak jestli bychom mohli poprosit zde Michala o překlad. Pokud jsem dobře rozuměl, tak bez komentáře. Aha, takže nebude žádné vyjádření, ještě jednou bych se předtím, nebude žádné vyjádření k nějakým záměrům, co se společností Red Face, kam bude směřovat. Nemorte, relax, relax. Hlavně to bude na divácích, aby si typovali, kdo bude tady tenhle spolumajitel a podle mě se to rozvíme brzo. Dobře. Takže diváci, určitě můžete podle vizáže typovat, kdo by mohl být spoluvlastníkem organizace Red Face. Budeme velice rádi, když nám do komentářů budete zasílat vaše připomínky nebo odhad, a nebo možná poznáte dotyčného, možná natočíte nějaký vtipný video, kterým vlastně byste mohli odhalit totožnost zde spolumajitele organizace.
Kristýn, já nevím, můžeš, ano, vem si mikrofon. Tady mám jenom jeden. Jenom? Ale on ti stačí. Tam jsou tři. My máme tady všechny, ano, pravda. Tak, koukám, že nám stále ještě pokračují boje na některých místech. Tak, co ty si myslíš o novým vlastně spolumajiteli organizace? Že je anonymní. Že je anonymní, to je dobrý postřeh. Myslíš si, že bude směřovat organizace hodně odlišným směrem, nebo? Tak když to tak sleduju, tak už jsem si všimla, že to začalo jinak než předtím, takže proto jsme tady. A já tomu věřím. Dobře. Mě trošku je líto, že nemůžeme dostat ze spolumajitele vlastně ani slovo, ale je to vlastně součást téhle z té hry, abyste vy jako diváci měli možnost poodkryt postupně totožnost. Nyní mu můžeme říkat Anonymous. Protože Anonymous je velice vytížen a nemá moc času a má spoustu jiných věcí na práci, které musí ještě zařídit. Takže bychom poděkovali. Děkujeme. A budeme postupně určitě dávat další a další indicie k tomu, abyste postupně odhalili jeho totožnost. A díky kterému bych chtěl hlavně zatleskat, že umožnil tento zápas, kterému se teďka budeme věnovat. Já už pomalinku typu, kdo by to mohl být. Ten vzadu ne, to víme, to je Vencíček. Já jenom doufám, že nám neskočí po našem novém majiteli. Snad ne. Má to být jeho další chlebodárce. Tak snad se toho vyvaruje. Dobře, takže aby jsme se vrátili k hlavnímu večeru tohoto, teda k zápasu tohoto večera, tak máme tady již známou osobnost Freescoot, který je spojen s organizací Red Face, takže ještě jednou prosím o potlesk. Ahoj, čau, čau, čau. Marte Pusy. A nyní vlastně hvězda z druhé strany světového formátu, Jean-Claude. A není to Vanda. Vidíme, že si sebou... To je asi nějaká malinká výzva k tobě? Je ti to podobný. Já bych byl radši asi teďka úplně opatrnej, protože tady je docela určitá skupina lidí, který by rádi tady tomu pánovi z Francie zlomili bagetu. Ale buďte hluchý nebo nerozumí, což je možná štěstí. Takže já bych se chtěl dostat k tomu, vlastně jak ten zápas celý vzniknul a jakou máš připravenou strategii vlastně na svýho soupeře. Ale úplně ze začátku... Red Face vlastně začalo tak, že jsem v tom části byl i majitelem já. Teďka jsem dostal tady od nového člena takovou nabídku, že již nejsem spolumajitelem, nebo už nevlastním žádnou část Red Face, ale slíbil jsem, že si tady dám jeden zápas, nepočítám to, co byl s tím kolesem, to bylo jenom zachrána situace. Tak jsem řekl, že do toho půjdu a vlastně tady Jean... Jak? Jean-Claude Memor, Jean-Claude Keko Memor, jo, tak si vybral mě. Jo, tady organizace ho našla nějak, já jsem byl překvapený, on si vybral mě z těch všech. Říkám, hele, tak jo, jdem na to, postou máme podobnou, ale je to tak, takhle to začalo. Takže už jsem tady jenom jako bojovník, už s tím nemám nic společného skoro, de facto. A teď si to spíš užívat ze strany bojovníka. Dobře, já bych se chtěl zeptat Jean-Claude'a, teďka bych poprosil tlumočníka, protože vidíme, že samozřejmě uvidíme určitě nějaký zajímavý nástup do klece, tak bych se chtěl zeptat, jestli ten nástup do klece proti Freescootovi už bude vlastně součástí toho boje. Jestli to bude něco, jako je třeba haka a podobně, aby zastrašil svého oponenta. Takže to je tajemství? Takže je to zahalené tajemstvím. Možná asi o to víc máme na co těšit.
Možná ta stejná otázka. I don't fucking understand why you come to Czech Republic to Prague when you didn't fucking can say any fucking word. I know you have some image like that, but you can talking. On the Instagram you talk a lot of. Plešatý. Tak teď teda nevím, na koho to bylo, přesně to plešatý. Turky, plešatý. Jak se nám kluk hezky rozpovídal. No, to mi řekli, že neřekla nic toho, vidíte. A vůbec teda, já nevím, jestli jsi všimla, Kristýn, že nám Frýsku změnil trošku jako účes? No, mně to přijde trošku takový protest. Ne? Proti tomu, co se stalo vlastně, protože si teďko neprožíváš asi nejhezčí období. Jo, tak hele, je to trošku složitější teďka, jsem po rozchodu, to není úplně tím důvodem, ale potřeboval jsem reset do nějaké do mého života, takže jsem si volil hlavu, zjistil jsem, že mi to sluší. Kdo ti to řekl? Všichni. Aha. To by se to moc neděje, že? Jo, já vím. Ne, mě se takhle, cítím se takhle dobře a... Tak asi bezstarostný, že jo? Právě, jo, je to super, mám levnějšího barbera teďka. Každopádně do toho ten fight, do toho se chci přestěhovat do jiného bytu a takhle chci nějaký fakt reset do toho mýho života. Zhubil jsem 10 kilo za poslední půl rok nebo za rok. Za rok. Takže potřebuji něco do toho života, abych se dostal do nějaké motivace, abych něco dělal, abych začal makat, což tady Jean Coq je ta příležitost. Mm-hmm. Já bych se chtěl zeptat Jeana vlastně, je, jeho Instagram a TikTok je založen na tom, že má ukrutný pohled a jestli si plánuje nějaký pohled vlastně připravit na svého soupeře, který mu odzbrojí. Jestli by nám ho mohl ukázat. Přesně takhle vypadají vždycky ty trubky věty vaštalský, jole. Já myslím, že někdy takováhle grimasa vydá za 1000 slov. Nechtěl bys nějak opětovat ten pohled? Já se netvářím, jak pak spíš konám, takže se budu snažit, abych konal co nejlépe. Tak už tady máme i Konana dneska. Dobře, nějakou další otázku máš tady na Frýsku připravenou? Já jsem si na tvém Instagramu všimla, že jsi tam někde psal, že po tom rozchodu samozřejmě, že tady nás jako zajímají drby. Nás zajímají ty drby, víš, jak já jsem ženská. Že lidi zapomínají na ty hezké věci v tom vztahu po tom ukončení. Děje se něco? Máte to takhle až nahnutý mezi sebou? Protože vím, že mezi váma to opravdu iskřilo. Pamatuju si vás spolu a jsem z toho byla sama v šoku. Tak tady o to spíš, že... jak to říct? Moje bývalá přítelkyně furt u mě bydlí, protože nenašla apartmán, kde by mohla kam by se přestěhovat, takže ji nevyhodím na ulici. Vždycky jsem se o ní staral dobře, měla ode mě první, poslední. A byly nějaké věci po tom rozchodu, kdy dala blbost na Instagram, že si má najít člověka, který se o ní bude starat, dávat překvapení a tady to, což je přesně to, co jsem já dělal. Takže právě říkám, že jasně, staly se nějaké špatné věci, psychicky jsem nebyl teďka úplně ready, tím se to i odráželo na ní. Proto jsem to i ukončil, abych jí vlastně spíš psychicky netrápil a sebe. Ale furt tam byly ty hlavě, ty hezké věci, co se děly, takže proto já na ní nemůžu házet žádnou špínu nebo tak. Prostě ten vztah má začátek, má konec. Nečekal jsem, že ten konec bude takhle rychlej. Ale já jsem za to rád, byla to moje druhá partnerka. A to je všechno. Já nevím, nemám rád, když se někdo s někým rozejde a začne na něj házet špínu, že to byla děvka, tady to. Protože prostě ty jsi miloval, byl jsi s ní, takže prostě z nějakého důvodu jsi s ní byl. A to, že se něco stalo, neznamená, že máš na něj házet špínu. To všechno. Šel bys asi proti sobě, kdybys to dělal, že jo, to se prostě nedělá. Proč jsi s ní teda byl v tom případě, kdybys jí pomlouval, že jo? Přesně tak. Takže to se vyjádřil hezky a snad teďkon teda budeš mít odreagování tím, že jsi začal asi už trénovat určitě. Že bys jsi začal trénovat? Jo, takže začneš teprve trénovat? Začnu v pondělí. Tak v pondělí. Takže teď bych se chtěl zeptat teda, protože tady vidíme, že jedna strana trénuje. V pondělí. Až od pondělí, tak to jo. Já bych se chtěl zeptat, jaká je vlastně práce Jean-Claude'a a potom kolik má času na ten trénink?
tak máme tady opět pantomimu. Hezky! Tak teďka úplně nevím, jestli je to držák na nábytek, ta jeho práce, anebo... Takže je to akrobat! Já samozřejmě tady to cením, já jsem koukal na Instagram, dělá šaška v cirkusu, takže, ale umí tady ty věci, takže určitě bude takže určitě bude připravený, o to bude to zajímavější. Fyzičku má, fyzičku, že? Fyzičku, ty vole, já mám kondici teďka takovou, že... Dobře, určitě ve vašem zápase bude rozhodovat tak jako v mnoha jiných zápasech, bojový styl. Co ty preferuješ vlastně v boji a čím bys si chtěl zaútočit a vyhrát zápas? Hele, měl jsem... Všichni nerozumí, tak je to úplně v pohodě. Já jsem měl za sebou už vlastně dva zápasy v Clash of the Stars a tam byl vždycky plánu něco a v tom boji to je úplně něco jiného. Jelikož vím, že tady ten člověk ještě zápas neměl, nebo mám pocit, že ještě neměl, tak nebude připravený na to, až půjde do té klece a bude tam zavřený a bude čumět na mě, na můj hnusný ksicht s krásnou pleškou. Toho sunda. Reálně už teďka byl posranej, vole, a chtěl jako to, že se bál, že já mu něco udělám. Jo? A že jestli mu něco udělám, že nenastoupí do zápasu. Takže bych se chtěl zeptat i na druhou stranu, oblíbený bojový styl Jean-Claude'a. Asi tušíme všichni, co Jean-Claude bude preferovat v boji, takže opět dojde na pantomimu. Já nevím, jestli to vidíš. Rány do zátylku, no. Pravda. Takže možná aspoň víš, na co se máš připravit. Budou rány do zátylku. Já jsem na jeho Instagramu vlastně zjistila, že on je mistr světa v ráně do automatu. V ráně do automatu, do boxera. V ráně automatech? Do automatu. Byl jsem taky, ty vole, na Fortuně. Ne, kolik jsi tam utratil, to určitě ne. Ne, ne, hruštičky, jablíčka, do toho boxera. To můžeš být mistr světa? Jo. Očividně ano. Tak tady to nevěděl. Jean-Claude říká, že je to pravda, kýve, že opravdu se stal mistrem asi světa nebo nějaký mistrovství, kdy v podstatě udeřil do automatu a vygeneroval největší úder. Okay. Ani tohle to tě neznepokojilo v pohodě? Ne. Ale já mám takovou hlavu, že mě nemůžeš vypnout. To je pravda, kde nic není, tam přesně tak. Smrt nebere. Přesně tak. Máš nějakou přece jenom, jakoby, nebo budeš si připravovat nějakou techniku, nebo něco, nějaký ukončení, nebo opravdu to vezmeš komplexně? Budu pokračovat, nebo navážu na to, co jsem dělal před rokem, jak jsem trénoval, takže uvidím, jak na tom teďka budu, když jsem lehčí. Popravdě nevím ani, na jakou váhu jsme se domluvili. Já myslím, že s ohledem na to, že oba dva jsou takový hubeňouři, jak je to asi jedno. Jo, vám něco domluvíme. Super. Že mě to bylo jedno, řekli mi, hele, chceš jít s ním, říkám, OK, proč ne, aspoň splním to, co jsem slíbil tady, Red Face, a jdu do toho, nevím, budu trénovat prostě jak horyšek, tak zem, je mi to úplně jedno, ale skončí to na body, určitě, klasika. No, to uvidíme, jestli se nechá stáhnout. To bych se chtěl zeptat tady Jean-Claude'a, jakou technikou si představuje, že by ukončil svého soupeře? Opět tam to, možná bychom měli jít asi na stranu, úplně. Bro, if you want, you can show on me, not on this. Wow. You can show on me, it's no problem. Tak pokud nemine, tak si myslím, že tam určitý šance určitě jsou. That's all. Okay. Takže děkujeme. Tady jste to viděli. By the way, where is your girlfriend? Beautiful. I know. Yes. Marte pussy. Plánuješ? Pardon. Tak
Tohle už nebylo do zátylku. Tohle... Ne, v pohodě. Podle mě hekání uslyšíme od její přítelkyně, nevadí. Dobrý. Jsem možná měli natáhnout tady pro vás, protože Jean-Claude je provazný chodec. Možná jsme měli jenom natáhnout ten provaz, koukám. Tak. Máš nějakou otázku na freeskutel? Můžu se zeptat, v jakém hotelu spí dneska? On nespí v hotelu. Je ne? Přítelkyně? No. Jo, takhle. Můžeš se jít zeptat asi sám. Dobře, to asi necháme. Necháme do zákulisí. Co stydíš, veď? Předpokládám, že jdeš určitě s vidinou a myšlenkou toho, že ten zápas vyhraješ. A jaký, v podstatě, jestli máš nějaký rituál, nebo co budeš dělat po vítězství? Po zápase, jelikož je to 6. dubna, pokud se nepletu 10. 4. mám narozeniny, tak budu chlastat od 7. dubna do 14. To je dobrý, abys náhodou nepřepálil, tak jako... Aby to neuteklo, že jo? Ne, tak po půlnoci, myslím, víš? Jo, jasně. To si myslím, že je docela dobrý. Stejně bych se chtěl zeptat i Jean-Claude'a. Pokud by vyhrál, tak předpokládám s ohledem na to, že moc toho nenamluví, asi tam nebude žádná písnička, tak oslaví to nějakým tancem, nebo má nějaký rituál? Takže asi, ano, tak pokud vyhraje, tak se můžeme dočkat jistého tanečku. Děkujeme, to určitě zaslouží poklesk. Ale já myslím, že ten Jean-Claude si opravdu věří. Jo, já se taky věřím na jeho přítelkyni, když na mě furt tady kouká. Já myslím, že je dokonce, nebo možná, že je fakt dobře, že tady nikdo nerozumí na konci toho stolu. Že máš pro ní jít. Můžu? Ne, určitě. Jasně, potřebujeme další konflikt. Mu řekni, že jde vzat. Hello. Can I ask you where is your hotel? No. Your boyfriend told me I prefer here. Sorry. Oh. Okay, my mistake. But you're so beautiful. Tak jestli bude mít takovýhle úspěch v kleci, jako má u žen. No, I understand. To žena mě... You know the girl all the time looking to me. She needs some check bucket. Tohle se nám trošku zvrhává do nějaký pantomimy, že bychom tady ani nebyli potřeba. Si to užíváš, koukám. Ne, tak jako za mě po sportovní stránce to mám vyčerpaný, po stránce tady romantiky jsme to taky vyčerpali, se mi zdá. Drby jsme taky probrali. Ještě něco. Takže neprobrali jsme všechny drby, takže předávám slovo opět Kristýnce. Ne, já už ne opravdu, já to není možný. Já už bych to ukončil. Marte, pusy, jdem s Terdem. Já si myslím, že tady on předved, co mohl. Dobře. Bude to zajímavý zápas, už jenom protože si dovolil to, co si dovolil. A ten na něj má jednoznačně spadíno. Teď o to víc, že jo? A... Let's go bet. Jenom doufám, že nám žádný... Let's go make bet about your girlfriend. To je v pohodě. Já myslím, že toho minulo. No, I'm joking. Dobře, no. Já vás poprosím, chlapci, pojďte na stare down. Takzvaně vlastně stare down ve třech. Takže ti dává vlasy. Takže poprosím o stare down. Poprosím směrem k divákům. A diváky máte tamhle. Prosím směrem k divákům. 6. 4.
se můžete těšit na hlavní zápas karty Red Face 3. Děkujeme. Děkujeme. Díky. No a jdeme do finále. Tak. Milí diváci, myslím, že jsme vás navnadili na to, že 6.4. se uskuteční turnaj Red Face 3. Tyto zápasy, které jsme ohlásili, všech těchto 9 zápasů, není ještě zdaleka všechno. Můžeme prozradit, co ještě dál se pokoušíme vlastně upíct na ten večer? Tak v záloze máme ještě 4 zápasy, které pro vás připravujeme. A rozhodně jeden z těch zápasů bude hodně zajímavý, ale zatím bych to asi ještě neprozrazovala, protože touhle tiskovou konferencí určitě nekončíme a čekají nás i podcasty, kde se budete blíže seznamovat se všemi zápasníky a tam se všechno asi dozvědí. Takže jak tady řekla Kristýnka, máte se určitě na co těšit. Tohle to rozhodně nebylo všechno. Plánují se zápasy a spousta dalších novinek. Takže se těšíme u další akce, kterou pro vás budeme postupně připravovat a budeme vám to dávkovat kousek po kousku. Děkujeme za pozornost. A lístky už můžete teď kupovat na našem QR kódu, který je někde na obrazovce v rohu. Někde by měl běhat a minimálně se vidíme u NIP Arena 6.4. Díky moc a hezký večer přejeme. Naschledanou. Naschledanou.